Děkujeme za pozvání a my se pokusíme tedy pár písní třeba i znáte, tak můžete zpívat s náma. A nějak nám to tedy houká všechno? No, třeba to nebude houkat, bude to třeba i hrát. Takže zkusíme. V roce 1986 jsem tady v náměstí připravil 5000 koncert, který jsem pak hrál v roce 1986. Ale vy jste tady jako hosté, no dobře, ale... Vašku, prej jsme exkluzivní hosté, takže my se uklidníme a půjdeme. A pořád to houká, tady to nehraje. Raz, dva. Tady byla skvělá kapela. Však už jsem tam slyšet, ale já se neslyším. No. Raz, dva, tři. No, raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Pořád to nejde. Tak budeme houkat, pojďte. Tu kytaru jsem koupil kvůli tobě a dal jsem za ní celý tátu a ta dávno ještě byla v výrobě a já už věděl, co ti budu hrát. To ještě rostla v javorovém lese a jenom vítr na to se dohrál. A já poštuju, jestli někdy smysl žád, který ve mně nyní nastal. S tou kytarou teď stojím před tvým domem. Můj soucit aspoň k tomu javoru. Jen kvůli tobě přestaví stromem a už nás oba. Tu kytaru jsem koupil kvůli tobě A dal jsem za ní celý tátu plat. Ta dávno ještě byla ve výrobě a já už věděl, co ti budu hrát. S tou kytarou teď stojím před tvým domem. Měj soucit aspoň k tomu javoru. Jen kvůli tobě přestaví ti stromem. Tak už nás oba pozvím nahoru. Tudy, pozvím nahoru. Pozvím nahoru.